Experimentálne expozície SNG, ktoré sú na prvom poschodí Esterházyho paláca, sme nazvali Krajina za mapou. Ako názov napovedá, chceme ukázať to, čo sa za mapou rozkladá. Všetci sme už použili niekedy v živote mapu, čiže vieme, že nás niekam dovedie, ale zrazu to miesto musíme spoznávať sami. Jedna časť je Feldváriho knižnica a druhá časť sa volá Podivuhodné dejiny umenia s profesorom Škrečkom. Táto časť je zameraná viac na dejiny umenia vo forme interaktívneho filmu. Čiže ak prídete do Slovenskej národnej galérie, tak si zahádzete loptičky do Michelangela a to nie je vôbec povedané obrazne, ale je to ukážka toho, ako sme sa snažili zapojiť súčasné technológie s výtvarným umením a ako to urobiť tak, aby to bolo poučné, inteligentné a aby to prospelo všetkým. Instalácia vlastne obsahuje takzvaný lidarový senzor, optický senzor, ktorý funguje na principu toho, že v sobě má laserový paprsek, který se točí 360 stupňů vlastně do kolečka celé té stěny. A v momentě, kdy člověk přeruší ten paprsek, tak ten paprsek na základě odrazu světla pozná vlastně pozici toho doteku. A vlastně dá se to jednak ovládat rukama, ale to, co my používáme, tak jsou míčky, nebo jak se řekne na Slovensku, loptičky. A vlastně je to v podstatě haptická instalace, že člověk to používá ruce a tělo k tomu, aby ovládal a interagoval s tou instalací. Ten projekt je od začátku hodně zaměřen na školy, na studenty, protože já se vlastně dlouhodobě věnuju nějaké propagaci výtvarného umění, vzdělávání a ve spolupráci s lektorským oddělením Slovenské národní galerie vlastně vznikala i tahle ta koncepce. To znamená, my se hrozně těšíme, že sem budou chodit žáci, studenti nejenom z Bratislavy, ale já doufám, že z celého Slovenska, že se něco dozvědí, ale že zároveň to vzbudí nějakou zvědavost a měly by vzniknout programy, které na tenhle ten projekt vlastně navazují a měly by ho dál rozvíjet. Takže já se moc těším na to, že vyvoláme nějakou diskuzi, vzbudíme zájem a že to tady nekončí v téhle té místnosti. To, co tady je teď možný vidět, je taková zvláštní fúze historie výtvarného umění, kdy tady dochází k takovým nepravděpodobným nebo vlastně nemožným setkáním. Setkávají se tady umělci napříč žánry, umělci z různých generací, věků, zaměření a vedou spolu, dejme tomu, dialog. A to je věc, která nás v současné době vlastně zajímá. Ne se dívat na historii umění tak, jak to známe, v tom chronologickém smyslu, ale vlastně začít přeskakovat, hledat vztahy, které by nás třeba nenapadly, souvislosti, které se tam objevují. A to je smyslem tohohle projektu.